Imatrikulace, čili přijetí nových žáků, má vždy slavnostní nádech. A nejinak tomu bylo i v obecním domě, kde se sešli studenti řemeslných oborů. Já jsem moc ráda, že žáci prvních ročníků řemeslných a technických oborů mohou slavnostně vstoupit do studia právě v těchto krásných prostorách obecního domu. Já doufám, že to je pro ně i taková inspirace, protože tady v těch sálech všude kolem sebe vidíme mistrná díla českých řemeslníků, takže doufám, že to může být pro ně i nějaká inspirace do budoucna, že to řemeslo má skutečně zlaté dno, že když budou poctivě studovat, mohou si potom vydělat třeba více peněz než nějaký manažer. My už jsme zhruba před více než 10 lety začali s velmi masivní podporou těch řemeslných oborů. Máme i systém stipendií, podporujeme školy v nákupu nového vybavení, v kontaktech se sociálními partnery a opravdu projekt Řemeslo žije, který jsme zahájili někdy v roce 2007, tak žije i letos v roce 2018. Součástí přijímacího aktu byl i slavnostní slib, který přednesli žáci ze střední školy Novovysočanská. Dovolte, abychom za všechny zde přítomné žákyně a žáky slíbili, že budeme své povinnosti ve škole i na pracovištích plnit svědomitě, a to tak, abychom přispěli k dobré pověsti naší školy a řemesla, které budeme v budoucnu vykonávat. Každý z prváků si pak jako vzpomínku na tuto jedinečnou událost odnesl i matrikulační list. Mě to velmi překvapilo, že jsme mohli být v takhle nádherném prostředí, mít tu imatrikulaci. Líbilo se mi to docela, bylo to takový krátký, kratší než jsem čekal, ale bylo to pěkný. Bylo to boží, takže hrozně moc se mi to líbilo. Já bych jim popřála, aby je studium zejména bavilo, protože pokud vás studium nebaví, nemůžete ho dělat dobře, aby studium samozřejmě úspěšně zakončili a potom našli skvělou práci, která je bude také bavit. Slavnostní imatrikulaci zvládli prváci perfektně a v klidu se tak můžou soustředit na svá studia. Tomáš Horák, Televize Praha.